Prezident Miloš Zeman dorazil na jih Čech, zdrží se do pátku. Od minulého týdne trápí jeho Čechy silné bouřky. Úterní přívalové deště začaly zvedat hladiny řek. Den dětí je tu, a tak se Jihočeská televize vydala do Českobudějovické nemocnice, aby tento den zpříjemnila dětským pacientům. Vítejte u zpráv Jihočeské televize, jsme rádi, že jste právě s námi. Prezident Miloš Zeman dorazil zhruba po roce opět do jižních Čech. Svou návštěvu začal na krajském úřadě. Ve středu zavítal ještě do Bechyně a v podvečer se setkal s jihočeskými hasiči. Prezident České republiky Miloš Zeman je na třetí pracovní návštěvě jižních Čech. Na jihočeském letišti v Českých Budějovicích přistál už v úterý. Program oficiální návštěvy začal ve středu dopoledne na krajském úřadě. Tady na hlavu státu čekali děti z mateřské školy Českobudějovické nemocnice a předali mu obraz Černé věže jako symbolu města. Jako první se Miloš Zeman setkal s jihočeskými zastupiteli a starosty obcí. Přichází prezident České republiky pan Miloš Zeman, pana prezidenta doprovází hejtman Jihočeského kraje pan Jiří Zimola. Prezident se vyjádřil například k aktuálnímu ostře diskutovanému tématu zdanění církevních restitucí. Naprosto chápu snahu Jihočeského kraje reagovat na žaloby katolické církve. Zmíněna byla také téměř 60 zanedbaných památkových objektů na jihu Čech, kdy hejtman Zimola upřesnil, že při počtu víc než 5000 památek v kraji se jedná jen o pouhé 1%. Zástupce Jihočeské agrární komory zajímal prezidentův názor na nízké výkupní ceny mléka, které klesají permanentně v řadě už 20 měsíců. Přístup ministra na naše požadavky velmi laxní, ruské embargo, dumpingový dovoz, si nekorektní chování tržních řetězců a další faktory zrušení mléčných kvót působily, že opravdu ta situace je neúnosná a pro Jihočeský kraj toto odvětví je velmi významné. V celé republice sice to zaměstnává 10 000 lidí, což je jedno ČKD, ale s navazujícím odvětvím je kolem 20. Po jednání se český prezident podepsal do pamětní knihy Jihočeského kraje. Jako dar si odvezl keramické šachy, které připomínají letošní 700. výročí narození Karla IV. Tyhle šachy mají, pane prezidente, ještě jednu symboliku. Na těch polích proti sobě stojí figury královské a figury rožumberské. Hejtman od prezidenta také dostal symbolické dary. Během středy Miloš Zeman navštívil ještě Bechyni a v podvečer se setkal s jihočeskými hasiči. Prezidentská kolona v následujících dnech vyrazí do Strakonic, Prachatic a nebo Českých Velenic. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Velký úspěch jihočeských vědců. Významné akademické ocenění získali parazitoložka Pavla Sojková a hydrobiolog Tomáš Júza z Českobudějovického biologického centra. V pondělí dostali prestižní prémii Otto Wichterleho za splnění významného vědeckého úkolu. Navíc získají i 300 000 korun. Generální inspekce bezpečnostních sborů chybovala při vyšetřování blokády kácení na Šumavě v roce 2011. Rozhodl o tom ústavní soud. Aktivisté tehdy protestovali proti likvidaci stromů napadených kůrovcem v lokalitě Ptačí potok. Podle soudu zaměstnanci GIBS nebyli nestranní, když řádně nevyšetřili postup policie. Ta údajně proti protestujícím použila psychický a fyzický nátlak. Bouřky a krupobytí, s tím vším se v posledních dnech potýkají Jihočeši. V úterý zasáhly Jihočeský kraj i přívalové deště, které zvedly hladiny menších toků. Řeka Polečnice v Českém Krumlově přesáhla první stupeň povodňové aktivity. Počasí se neumoudří ani o víkendu. Počasí trápí Jihočechy už od minulého týdne. V pátek dorazilo silné krupobytí do obce Malonty na Kaplicku. Kroupy velké jako holubí vejce ničily střechy domů, zahrady a auta. Ani po víkendu neměli Jihočeši klid. V pondělí meteorologové varovali před silným větrem a přívalovými dešti. Napočítali jsme několik desítek zásahů a ve všech případech se jednalo buď o odklízení spadaných stromů, anebo o časté pročišťování propustků, koryt řek, anebo ucpaných okapových svodů. Na Českokrumlovsku v noci na úterý nepřetržitě pršelo a nebezpečně se začala zvedat hladina říčky Polečnice. Polečnice stoupla nad první povodňový stupeň, zhruba asi 10 centimetrů. My jsme okamžitě po dosažení prvního povodňového stupně v to úterý vyhlásili
takovou bdělost pro občany pomocí rozhlasu, který tam byl nainstalován vlastně jako protipovodňové opatření. Zaměstnanci povodí Vltavy začali pomocí jezu upouštět vodu z Polečnice. Lidé se s obavami dívali na černá mračna nad svými domy. Hrozilo, že hladina Polečnice vystoupá na druhý povodňový stupeň. Tady lilo jak z konve a kroupy ještě, až 5 cm kroupy. Máte třeba strach z toho, že tady ta hladina stoupne, nebo ne? No tak strach mají asi tady Krumlováci určitě ve městě. Většina obyvatel Krumlova má v živé paměti ničivé povodně z minulých let. To si pamatuju ve 92. roce a to bylo až tady. To se přetejkalo až do Vltavy. A Vltava zase sem, to byla povodeň jako hrom. Nejčernější předpovědi se naštěstí nevyplnily. V průběhu noci pršet přestalo. Včera večer v úterý byl dosažený první povodňový stupeň a od té doby to klesá. Odechnout si ale Jihočeši ještě nemůžou. Počasí nás bude trápit i v pátek a o víkendu. Očekávám, že všechny tři dny bude počasí prakticky stejné, bude oblačno i zataženo, budou se vyskytovat na většině území přehánky, místy bouřky a místy ty bouřky budou i dost intenzivní, to znamená, že se budou v nich vyskytovat i kroupy, nárazovitý vítr nebo i přívalové srážky. Ani předpověď na další týden nevypadá příliš optimisticky. Deště se jen tak nezbavíme. Josef Slabý, Jihočeská televize. Temelín čeká plánovaná odstávka druhého bloku, která začne v pátek v 9 večer. Během ní se například vymění palivo, zkontroluje se ochranná budova kolem reaktorů nebo chladící věže. Odstávka zaměstná přes 1000 lidí. Ve věku 82 let zemřel českobudějovický muzikant Jan Jakeš, který byl posledních 20 let kapelníkem hudební skupiny Dědous. Umělec, který udivoval soli na soprán, saxofon nebo housle, dělal pro kapelu hudební aranže. Ve skupině s ním na banjo hrála i jeho dcera Patricie. Sladkosti, výlety, neobvyklé zážitky. Den dětí slaví každý po svém. Děti v Českobudějovické nemocnici ale takové možnosti nemají. Proto jsme se rozhodli, že malým pacientům přivezeme dárečky a strávíme s nimi odpoledne plné malování. Malování obrázků, dárečky a zdravotní klauni. Tak to 31. května vypadalo v Českobudějovické nemocnici. Prostě jsme jen chtěli udělat dětem radost. Dneska jsme uspořádali sluníčkový den. Je to malování sluníček pro děti ke dně dětem, k tomu, aby jsme jim tady zpříjemnili náladu, když už musí být v nemocnici. Tyhle ty akce pomáhají dětem zaplnit jejich volný čas, zlepšit jim náladu třeba po některých výkonech, které tady absolvují a které nemusí být zcela příjemné a můžou se třeba také něco naučit a zjistit, že někdo, kdo v životě nemaloval, tak třeba se tady najde a bude potom třeba ve volném čase to dělat doma. My jsme zlepšili dětem náladu a oni nás zase vrátili do dětských let. S nimi jsme zapomněli na každodenní starosti a zapojili se do malování. Při jakýkoliv příležitosti, kdy se děje, tak dětičky tady z dětského oddělení se nás vzpomenou. Vždycky nám přinesou nějaký malý dáreček, něco nám nakreslí. No a teď bylo taky na čase, aby jsme jednou vyrazili my za nimi a opětovali jim jejich pozornost minimálně tím, že jim věnujeme pár chvil našeho volného času. Někdo maloval samostatně, ale někteří chtěli s malováním dětem pomoct. I když, řekněme se to upřímně, spíš pomáhali děti nám. My na to máme takovou speciální metodu, kterou mě tady slečna naučila, takže si myslím, že prostě ten náš obrázek je nejlepší. Tak mi se tady líbí, jako všechny obrazy jsou suprový, tak jsou děti moc šikovný. My tady máme arteterapii a malujeme slunce. Neb slunce dává život a život, to je taky zdravý, že jo? A to je třeba. Zašli jsme navštívit i naší malou divačku Silvu, která nám v nemocnici nakreslila obrázek. Chvilku se sice trošku styděla, ale pak jsme si ji získali. Tenhle, no ten je krásnej. A oni jsou dva stejný, viď? Plánujeme takovýchhle podobných akcí s dětmi strávit v různých prostředích a v různých jiných organizacích často, ale nejenom z pohledu toho v tomhle osazenství, ve kterém tu jsme, ale chceme, aby redaktoři, moderátoři, až celý štáb a celý členství České televize bylo v přítomnosti všech ostatních. No, já bych chtěla poděkovat všem, hlavně České televize, zástupcům České televize, zdravotním klaunům a dětem, kteří dnes malovali a oslavovali vlastně dětský den a opravdu patří poděkování vám, protože vždy nás podporujete a snažíte se vytvořit příjemnou atmosféru. Ten nejkrásnější obrázek, který se v úterý podařilo namalovat, nám děti věnují, aby nám v práci dělal radost. Lucie Znojová, Jihočeská televize. To je ze zpráv Jihočeské televize vše. Ještě vás čeká například další díl pořadu Profese 21. století.
Vysílání Jihočeské televize pokračuje předpovědí počasí. Vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám hezký den. Ani ve čtvrtek se nedočkáme lepšího počasí. Bude stále oblačno až zataženo. Na většině území s přeháňkami, místy i bouřkami, které budou jen ojediněle intenzivní. Vítr povane slabý, proměnlivý, rychlostí do 4 metrů za sekundu a v bouřkách bude přechodně zesilovat. Nejvyšší denní teploty vyšplhají na 23 stupňů Celsia. Na Českobudějovicku bude nejtepleji, naměříme 23. Na Prachaticku bude o 3 stupně chladněji. Biopředpověď uvádí číslo 1, tedy mírnou zátěž. Příští dny budou stále ve znamení přeháněk a hrozí i bouřky. Obloha bude spíše pod mrakem. Přechodně bychom se ale místy mohli dočkat polojasna. Teploty se zastaví nejvýše na 23 stupních Celsia. To je pro tuto chvíli všechno a těším se brzy u počasí na viděnou. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Tuzemák. Rozumně uložená měna. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz. Ahoj, pojďte s námi na lodích i ze Zlatky do Boršova. Ingetour, váš parťák na Vltavě. Materiál, který lidé používají už tisíce let, je tvárný a přitom nesmírně pevný a žádná lidská činnost se bez něj ani v dnešní moderní době neobejde. Nic lepšího zatím lidé neobjevili. Kov je všude kolem nás. Každý stroj funguje právě díky kovovým součástkám a dílům. Kdo je ale tím, který dokáže vytvořit naprosto dokonalé kovové výrobky různých velikostí a tvarů? Rozpálená výheň a bušení kladiv, které vedly šikovné ruce řemeslníka. Dnes už ale tuto fyzicky náročnou práci převzaly stroje. Jsou mnohonásobně rychlejší a dokáží pracovat s přesností na setiny. Ale ani nejmodernější stroj nepracuje sám od sebe. Někdo mu musí umět dávat ty správné pokyny. Pojďme se teď podívat do jedné renomované jihočeské firmy. Tento stroj má za úkol vyrábět ventily do automobilových motorů. Na vše dohlíží František Musil. Já vlastně musím obsluhovat stroj, hlavně kontrolovat kvalitu a zhruba každých 15 minut měřit produkci, aby nedošlo k nějakým nedostatkům nebo aby jsme nevyráběli zmetky. Připadá vám tato práce jednoduchá? Nenechte se zmást. Takový operátor ve výrobě musí umět perfektně číst ve výkresové dokumentaci, které musí výrobek na setiny milimetru odpovídat. Měří se tam několik rozměrů, výška hlavy, průměr dříku, délka ventilu, úhly pod hlavou, jo, a to všechno se musí dodržet. Pokud dá stroji nesprávné pokyny, výrobek nebude přesný a zákazník rozhodně spokojený nebude. Není zatím operátorem nikdo další, kdo by zkontroloval jeho činnost. On musí být 100% přesvědčen, že to, co odvádí, má 100% kvalitu. Své profesi musí tento odborník dokonale rozumět a musí si umět poradit v jakékoliv situaci. Tak co, nepřijde vám tato práce zajímavá? Na toto povolání vás připraví obor obráběč kovů. Ty základní znalosti jsou jednoznačně trošičku matematiky, je třeba mít trošku představivost, umět se vyznat v nějakém výkrese a mít trošku chuť do té práce a uvědomit si, že ta strojařina
je něco, co je hodné trošku obdivu. Pracovat s kovem a být tím pravým odborníkem ve svém oboru chce i Jaroslav Svoboda. Na jednu stranu mě k tomu vedli rodiče, protože mamka pracuje taky v tomhle oboru, a na druhou jsem se zajímal o obrábení kovu, protože z kovu se vyrábí mnoho zajímavých věcí a chtěl jsem se to naučit. Škola dá studentům základy, ale důležitá je především praxe. Proto žáci chodí do významných firem, kde se setkávají s reálným pracovním prostředím. Získají úplně jiné znalosti, jiné dovednosti, než který škola vůbec může poskytnout. Už vlastně vidíme, kdo jakým způsobem se staví ke svojí práci, kdo jak je zodpovědný a koho si hýčkat a nabídnout mu pozici v naší firmě. Později, až se vyučím, bych tady chtěl pracovat. Firmy si právě takovýchto zaměstnanců velice cení a nabízí jim vzdělávací programy. Stačí prokázat své kvality a vědomosti a můžete to z operátora ve výrobě dotáhnout na ty nejvyšší pozice. Může se z něho stát team leader, může se z něho stát mistr, následně se z něho může stát vedoucí výroby, může přejít do technologie, může přejít do kvality. Záleží jen na vás, pro co se v životě rozhodnete. Pokud to bude práce s kovem a profese operátora ve výrobě, tak se teď podívejte na seznam škol, na kterých můžete studovat. Prezentace více než 50 pivovarů. Dobré pivo, muzika, zábava a speciality z grilu. To jsou slavnosti piva. Ve dnech 3. a 4. června na Českobudějovickém výstavišti. Jezdím největší limuzínou ve městě a další flotilu mám v garáži. Naftu, servis, neřeším. Na pivko se zajdu kdy chci, protože vždycky mám svýho řidiče. Jsem prostě šťastný kluk a skoro nic mi to nestojí. Přidejte se k Pavlovi, má to spoustu výhod. Najděte si tu svou. Nejsme jen MHD. Dopravní podnik města České Budějovice. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto@future.cz Víte, málo kdo se dožije věku, jako je jeho telefonní číslo. Letos se to podařilo právě českobudějovickým profesionálním hasičům. A já vám chci, současní hasiči, poděkovat za to, že dál hrdě nesete prapor, který před vámi rozvinuli generace vašich předchůdců, a současně vám popřát, aby si na vaši odpovědnou a namáhavou práci vzpomněli i vaši následovníci, až třeba budou sfoukávat dort se 300 svíček. Přeji vám vše dobré a užijte si narozeniny. Dobrý den, my jsme právě teď v Českobudějovické nemocnici a já si dnes budu povídat s primářem Bohuslavem Kutou, primářem ARO, tedy anesteziologicko-resuscitačního oddělení. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den. Pane primáři, řekněte mi na úvod, jakou péči poskytuje ARO vlastně pacientům? Tak ARO poskytuje péči jednak anesteziologickou, to znamená podávání anestezí různých typů ve prospěch pacientů na operačních sálech. K tomu samozřejmě má lůžkovou část, kde probíhá resuscitační péče. Dále zajišťuje algeziologii, to znamená péči o pacienty s bolestivými syndromy. Mimo to rozsáhlou konziliární péči ve prospěch pacientů na jipkách různých oborů. A dále mimo jiné pracuje, nebo spolupracuje se záchranou, zdravotnickou záchranou službou Jihočeského kraje, jaksi v přednemocniční péči. No. Naše činnost je poměrně velmi rozsáhlá a komplexně se plánuje také rozsáhlý urgentní příjem pro nemocné, takzvané vysokoprahové, to je ty, kteří jsou v rámci akutních a kritických stavů ohroženi na vitálních funkcích. Jaké pacienty přijímáte na urgentní péči? Už jste o tom trochu mluvil?
tak jsou to pacienti, u kterých selhala jedna z životních funkcí nebo všechny. A samozřejmě to můžou být nejen úrazy, ale mohou to být pacienti po resuscitaci, ale také mozkové příhody a řada dalších a dalších, včetně polytraumat. Když se zeptám na ambulanci léčby bolesti, tak v podstatě jakou bolest, asi pravděpodobně chronickou bolest, léčíte pacientům? To by byla jenom výseč, i když větší. Ten dotaz jste položil správně, protože dříve se to jmenovala ambulance pro léčbu chronických a nestišitelných bolestí. Ale to by v současné době bylo jenom velmi málo, jak si pacienti vyžadují péči komplexnější, a to jak akutních bolestí, tak i chronických, a dělíme ještě na neonkologickou a onkologickou. Když se zeptám na tu onkologickou část, v podstatě ty onkologické problémy, přibývá těch lidí, kteří mají podobné potíže? Všeobecně přibývá pacientů s bolestivým syndromem. V současné době statistiky posledních let ukazují, že se jedná zhruba o 3,5 tisíce pacientů ročně a přibývá jich. A taky v souvislosti s vývojem medicíny jim poskytujeme stále širší spektrum péče. Ty možnosti jsou jak farmakologické, tak samozřejmě i invazivní. Jak se daří na ARO zalečit nebo léčit pacienty s mozkovou mrtvicí nebo po mozkové mrtvici? Tak péče o pacienty s mozkovou mrtvicí je skutečně velice dobře vypiplaná. Použili tento výraz v této nemocnici, neboť techniky i technologie jsou známé, ale celý ten problém je hodně o organizaci práce a jejich řízení. Tak konkrétně u nás to probíhá tak, že na tom je to týmová spolupráce neurologů, neurochirurgů, intervenčních radiologů, anesteziologů, internistů a samozřejmě pracovníků rehabilitace. Ale v té akutní fázi tito pacienti mozkovou mrtvicí jsou přiváženi k nám na komplexní cerebrovaskulární centrum, kde se odvíjí celé spektrum diagnostiky a následné terapie. Co je podle vás rozhodující? Rozhodující je čas. Pacient se k nám musí dostat čas a tady, jakmile už jednou je na tom urgentním příjmu, který je součástí tedy KCC nebo vráceně, tak už ten průběh má zavedený režim a dá se říct, že jsme poměrně dosti úspěšní. To znamená, po návratu do běžného života, jak jsou na tom ti pacienti nejčastěji? Změní se nějak jejich výrazně, nějak ta kvalita jejich života? Ano, samozřejmě všechny tyto postupy vedou k tomu, aby prokrvení mozku, perfuze mozku byla zajištěna co nejdříve. Takže když to vezmu od těch nejtěžších pacientů, kteří se k nám dostají s porušeným vědomím, porušení hybnosti končetin, tak se stává relativně dosti často, že po pobytu u nás a po adekvátní terapii odchází domů nebo přes další oddělení s poměrně minimálními poškozeními, anebo dokonce vůbec. Ale samozřejmě to rozhodující je, aby se dostali k nám včas. ARO je největším oddělením Českobudějovické nemocnice. Kolik tady vlastně slouží a pracuje lékařů, ale i zdravotnického personálu? Tak ARO je skutečně největší oddělení této nemocnice. Pracuje zde celkem 150 zaměstnanců a je zde necelých 60 lékařů. S tím, že koncepce vedení společnosti je taková, že navýšení by ještě mělo být. Samozřejmě v současné době je známo, že poptávka po lékařích je trošičku omezená, ale cílem je zajistit postupně intenzivní medicínu a urgentní příjem, který se zde ještě bude budovat, takový komplexní, dalšími lékaři. Čili nárůst se počítá do zhruba 65 až 70 lékařů. Lékaři z vašeho oddělení ale neslouží jenom tady, pomáhají i záchranné služby, je to tak? Ano, lékaři slouží u zdravotnické záchranné služby, a to v mimo pracovní době a při jaksi dohodě ředitelů obou institucí. Pracujeme i v pracovní době, v době takzvaného náhradního volna u záchranné služby ve 12-hodinových směnách. To je nesmírně užitečné, protože provázanost před nemocniční a nemocniční péče je velmi důležitá. Jedná se samozřejmě o lepší komunikaci mezi jednotlivými institucemi. Určitě to zlepšilo kvalitu péče o pacienty. A z pohledu budoucího vysokoprahového urgentu je velmi důležitá praxe těchto lékařů vzhledem k tomu, že budou muset skládat takzvanou nástavbovou atestaci z urgentní medicíny. O kolik pacientů se ročně u vás na ARO postaráte?
Pokud jde o hospitalizované, jestli je takto míněna otázka, tak je zde zhruba 600 pacientů ročně, což je srovnatelné s fakultními nemocnicemi typu ARK Plzeň, Olomouc nebo Hradec Králové. Ten mírný nárůst oproti předchozím letům byl způsoben i tím, že zde máme hospitalizované pacienty po mozkové mrtvici v rámci činnosti KCC, tak jak jsme si před chvíličkou o tom mluvili. A jinak poskytujeme ročně 21 000 anestezí na všech operačních sálech této nemocnice, kterých je denně průměrně 20. Na jaké úrovni je to vybavení ARO vašeho oddělení? No, zase se jedná o určitý systematický přístup, takže postupná obměna přístrojů zajišťuje to, že jsou to v podstatě špičkové stroje, ať už je to na pracovišti anesteziologie nebo pracovišti resuscitační péče. Postupně se doplňuje a dovybavuje také pracoviště algeziologie, to znamená ambulance léčby chronických anestižitelných bolestí, který tato součást samozřejmě pojmenovala také velmi systematicky, protože k tomu je přičleněno rozsáhlé centrum infuzní terapie a tato ambulance má nejen ambulanci jako takovou, ale má k tomu i zákrokový sál a stacionář. A v současné době tam pracují sestry, které skvěle zvládají svou práci a lékaři, kteří se dále vzdělávají a do budoucna zde bude atestovat dalších několik lékařů. Mm-hmm. Řekněte mi, co odborníci ze zahraničí, když přijdou k vám na vaše oddělení na ARO sem do Budějovic, co říkají? No, tak zažil jsem kolegy z různých států, vzpomínám na Francie, z Francie třeba, nebo z Rakouska, nebo z Belgie. A zpočátku bylo na nich vidět lehké rozpaky, kam vlastně jdou, jak to bude vypadat. A nakonec té návštěvy při nějaké diskuzi vyjádří určité překvapení, na jak špičkové úrovni jsme vybaveni. Pane primáři, moc děkuju za rozhovor a budu přát hodně štěstí a hodně spokojených pacientů, kteří se normálně vrátí do běžného života. Díky. Já vám děkuji a těším se na další spolupráci. A program Jihočeské televize pokračuje dál. Už tuto sobotu rozhýbou Jihočeskou metropoli tisíce běžců. Českobudějovický Matony půlmaraton je letos součástí tématického roku Jihočeského kraje Jižní Čechy olympijské. Hlavní závod vystartuje v 19 hodin z Českobudějovického náměstí. Poběží se také štafety i rodinný běh. Pokud jste se do závodu nepřihlásili, určitě se dorazte na tuhle velkou sportovní událost alespoň podívat a podpořit světové i amatérské běžce. V neděli byste jako fanoušci neměli chybět na dalším zápasu českobudějovických hráčů amerického fotbalu. Hellboys vyzvou na souboj karlovarské válečníky. Zápas se hraje od 14 hodin na Sokolském ostrově. 11. června se na Martinském mlýně u Trhových svinů bude konat už 6. ročník dětského dne a benefičního koncertu Kdo má rád. Dětský den začne v 11, koncert pak od 18 hodin. Letos se můžete těšit na velké hvězdy, například Helenu Vondráčkovou, Ivetu Simonovou, Petru Černockou, Josefa Laufra a mnoho dalších. Výtěžek z koncertu bude věnovaný dětskému a novorozeneckému oddělení Prachatické nemocnice. Chcete vědět, co si k obědu dávají šelmy? Pak se přijďte podívat na komentované krmení zvířat do zoologické zahrady Hluboká. Pozorovat můžete například medvědy, rosomáky nebo kočkodany. Krmení začíná v pravé poledne u pelikánů a přesný rozpis najdete na stránkách Hlubocké zoo. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Nová modelová řada reproduktorů 800D3, vlajková loď společnosti Bowers & Wilkins, posunula laťku kvality zvuku zase o něco výš. Přijďte si vychutnat špičkový zvuk do poslechového studia Melodie na Husově třídě v Českých Budějovicích. Protivínský chléb. Chléb pro celou rodinu.
Nedaleko zámku v samém centru Hluboké nad Vltavou navštivte restauraci a hotel Záviš z Falkensteina. Čeká na vás příjemná obsluha, romantické prostředí a skvělá tradiční česká kuchyně. Těšíme se na vás.